Vítejte v Chabařovicích, ve městě s bohatou historií, občanskou vybaveností a perfektní dostupností nejen do Ústí nad Labem či Teplic, ale do okolní krásné přírody. V samém srdci města Chabařovice se právě prodává tento rodinný dům, tak se jdem na něj podívat. Tento prostorný rodinný dům na pozemku o velikosti zhruba 600 m2 a s užitnou plochou 350 m2 byl dokončen v roce 2000 a nabízí velkorysé možnosti využití. Dispozičně je dům rozdělen na 3 samostatné bytové jednotky. 2 se nachází v prvním patře a 1 v podkroví. 2 byty mají užitnou plochu zhruba 100 m2 a ten mezonetový nadstandardních 140 m2. Každá jednotka je originální. Některé disponují 2 koupelnami, jiné terasou či komfortním podlahovým vytápěním. V přízemí se navíc nacházejí nebytové prostory s menší kuchyní a toaletou, ideální pro podnikání či další využití. V současné době jsou všechny byty pronajaty, takže se dům skvěle hodí jak na investice s okamžitým výnosem, tak i jako zázemí pro vícegenerační bydlení. Říká se, že každý dům má svůj příběh a právě zde se může začít tvořit ten váš. Tak neváhejte mě kontaktovat, těším se na vás.